Každoročně na velikonoční neděli prezentují dolnodunajovští vinaři to nejlepší, co jim na vinicích vyrostlo. Na zdejší výstavě můžete ochutnat vína hlavně z aktuálního ročníku, ale také ty starší. Samozřejmě tím největším lákadlem pravidelně bývá tamní vlajková loď, a to Riesling Vlašský. Tak já si myslím, že prvním úspěchem Dobrýho Koštu je krásné počasí, které nám dneska vyšlo, takže i když lidi můžou potom z těch prostor vyjít ven a oslunit se, jak se říká, a potom samozřejmě ta rozmanitost těch vzorků, že vlastně tu najdou samozřejmě to klasické zastoupení těch odrůd, ale i takové netradiční odrůdy, které by běžně neochutnaly. Dneska můžou ochutnat necelých 500 vzorků. Ochutnat můžou převážně vína ročníku 2018, takže aktuálního, ale jsou tu i nějaká vína starší 2017, 14, 15, nějaké zajímavé výběry, slámová vína a tak dále. Největší zájem standardně naše vlajková loď toho Mikulovska, Riesling Vlašský, ten má taky největší zastoupení v počtu těch vybraných vzorků, ale pak samozřejmě nadále jsou to méně známé odrůdy, se kterými se ti lidi nemůžou setkat, takže právě Silvány, Najburky, Aureliusy a pak standardně Pálava. Kdo všechno se účastní, jsou to jenom místní vinaři? Většina je samozřejmě místních, nebo jak se říká těch přespolních, takže ty okolní obce, ale jsou tu i vzorky třeba z Kyjova a dalo by se říct širokého okolí, ale ty v menší míře samozřejmě. Velikonoční výstava vín je hodnocenou soutěží a my vám v následujících minutách představíme její letošní vítěze. Šampion bílých vín je Riesling Vlašský z vinařství Šoman, což je místní vinařství. Potom šampion růžových vín je Frankovka růžová z vinařství Volařík z Mikulova. A šampionem červených vín je směs červená z vinařství rodiny Kelbelovy z Kyjova. Co se týče šampiona růžových vín, tak vyhrála Frankovka našeho vinařství Volařík, která je krásná, suchá, svěží, prostě bombastická, jedna flaška málo. Co se týče bílých vín, vyhrál Riesling Vlašský, který z místní tratě Plotný od vinařství Šomaní, taky peckovní vlašák zaslouženě. Co se týče červeného, vyhrálo Kive z Kyjova. A všichni šampioni si myslím, že své umístění určitě zaslouží. Naše Frankovka, ta taky pochází tedy z místní tratě z Ploten, Dolní Dunajovice. Věnujeme se vinařství, řekněme, asi v třetí generaci, ale hlavní koníčka je to vlastně práce, která nás živí. A malé rodinné vinařství, jak jsem říkal, do 10-15 tisíc lahví ročně, že se zabýváme spíše malýma šaržema, které jsou velmi takový zajímavý od odrůd, které jsou málo pěstované, až po klasické odrůdy, které jsou u nás na Moravě běžné. Jaké víno je typické pro Kyjov? Převážně bílé, červené bych tak viděl v 30%, ale velmi se nám u nás daří rulanským, bílá, šedá, chardonnay, pinot noir, taky vlastně se velice o to zajímáme. Ale my jsme vlastně díky tatínkovi v 94. a 6. vysadili Merlot, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc. Jsou to odrůdy, které jsou víceméně raritní, ale po roku 2000 ty sumy teplot během roku jsou tak velké, že nám vlastně tyhle červené odrůdy vyzrávají až do výběru z hroznů. Velmi jsou samozřejmě žádaný, protože lidé by rádi chtěli pít dobré červené víno. A proto se to i stalo tohleto víno šampionem na téhleté výstavě. Je to Merlot, Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, vlastně v barikovém sudu, který rok ležel v nových barikových sudech. A můžete ochutnat velmi lahodné a perspektivní víno na zrání. Místní sál se začal plnit milovníky vína hned po jeho brzkém otevření. Výstava má zkrátka tradici a je vyhledávanou akcí. Dnešní výstava je opravdu vynikající a velmi se nám tady líbí. A jaká vína máte rád? Já preferuji bílá. A už jste tady našel nějakého oblíbence? No, tak samozřejmě Filip Mlýnek, Jindra Kadrnka, mám oblíbená vína, oblíbené vinaře. Účastním se pravidelně, už nevím teda jak dlouho, ale několik roků zpátky už určitě a myslím si, že je to čím dál tím lepší, čím dál tím víc lidí, vína jsou lepší, všechno je super. A co podle vás dělá jak vínou výstavu dobrým zážitkem? Tak myslím, že hlavně vína především samozřejmě a pak určitě i ty lidi. Já myslím, že i když chodíme každý rok, tak tady potkáváme čím dál tím víc místní, což je super, že pomalu celý rok je nevidí člověk a pak se tady s nima potká ta přátelská atmosféra.